To stačí, dnes jsme probrali dost otázek. Jo, další je o zikuratech a každý ví, že jsou to pyramidy. Pyramidy? Řekla jsi pyramidy? Jo, není to jasné. Je to stupňovitá věž. Počkej, jak to myslíš? Zikurat není pyramida, je to stupňovitá věž. Zikuraty se stavily v Mezopotámii od 3. tisíciletí do 6. století před naším letopočtem. Neříkej mi, že to kurva nevíš. Ne, nikdy jsem o tom neslyšela. Lež, sprostá lež. Brali jsme to už v prváku. Dvořák nám to všem vštípil do hlavy. Není to jedno, nevidím v tom rozdíl. Jo, fakt, pyramidy jsou teď v Egyptě. Nemůžu uvěřit, že tady řešíme něco jako zikurat. Vždyť je to jen pyramida. Je to stupňovitá věž. Hej, co se děje? Ona neví, co je to zikurat. Blbko. Odcházíme.